Bango je teď ve lví hlídce, nemůžeme dovolit, aby zvířata s hrůzou utíkala, když ho ucítí. Tedy pokud se jedná o mě, můžu říct, že mi Bango ani trošičku nesmrdí. Jo, konec konců je to přece malý smradlavý medujed. Dík, Strejdo, Timone. Díky vám dvěma za názor, ale chci to udělat. Bango může přeci vonit po ovoci. Ty mě chceš rozesmát. Ten hloupý plán je sebeklam a pravdu mám, to vím. Kdo nevoní, ten zapáchá. A nejde o zločin. Fuj. Nevydávej smrad. Pak není smrad. Kdyby jeden pak není smrad, ty uklidni se. Jen o to tu jde. Proč útoky se? A Jen stlum ten svůj smrad. Jen trošku pilutem má tu sílu a smradu řekne zmiz. Pravdu máš. Tu přiznám, až spolu zaženem ten hmyz. Ale ne. Nevydávej smrad. Pak není smrad. Kdyby jeden Pak není smrad, Bango pacholík je. Ty uklidni se. Proč útoky se? A Jen Nevoň pach i smrad.